prosím. Odkaz pro našich lidí. Jsem Rytmus. Jsi zabil. To jsi zabil, jebiti. 200 000 euro. A pozor, boty, Gucci, 200 000 euro. Hory byl nakupovat v New Yorku. Hory byl nakupovat v New Yorku, nebo v New Yorku. A je New York, tam to já vás prosím o zapalovač. Takové těsto. Brněnské těsto. Těsto Fit Brno. Já jsem ho nikam dal, to máš pravdu, ale nevím. Chýba na Mardok. Kde je Vojta? To je Mardok. Jsme Vojtu. Jsme Vojtu, je zapalovač. Lebo jebo, stejně nepřijde. Tady je ta Renajka s Ankáblem. Stejně nepřijde. Má pořád Ankábl, ty vole. Ankábl. Ankábl. Je A-N a kábl. A-N s kátka, ale to má Ankábl. To je ten Ajoko. Neboj se, budeš tam. Mardoko. Stejně tě miluju. Stejně přijde, vole, Mardoko. To je odkaz pro našich lidí. To je odkaz pro Mardoka. Mardok. Nejseš tady, zradil jsi. Je to zradil sice, jsi svojí gildu. Je to sice mastný slovenský varlok. Destro varlok. Kdyby jsi byl frajer, ta sundá ten svůj levný tabard a jde do píče. Vlastně, čiko. A to si zabil. A tvůj epický gír ti nepomůže. Ten tvůj půlbrat. Epický gír ti nepomůže. Zabil. A choďte do piče! Do piče! Nemám, bábo! Hordianský debat!